Vážené dámy, vážení pánové, já vám přeju pěkné odpoledne. Vítám vás u dnešního hodinového pořadu, který pořádá Institut pro politiku a společnost s názvem Světlejší budoucnost výzkumu pomohou evropské miliardy české vědě. Takže je takový, řekl bych, optimistický název a je mi velkou ctí, abych tady přivítal svoje hosty. Vezmu to od dámy. Eva Zažímalová, předsedkyně Akademie věd. Dobrý den, Evo. Dobrý den. A pak tady máme Václava Hořejšího z Ústavu molekulární genetiky Akademie věd České republiky a vlastně staronového člena Rady pro výzkum, vývoj a inovace. Dobrý den, Václave. Dobrý den. Pak tady máme Libora Krause, což je dnes prezident Asociace výzkumných organizací a současně předseda představenstva COMTES FHT, výzkumné organizace soukromoprávního charakteru v České republice. Libore, ahoj. Přeji krásné dobré odpoledne. A do čtveřice Pavel Tomančák, v současné době vlastně teprve krátce ředitel CEJTECu, Středoevropského technologického institutu v Brně. Pavle, dobrý den. Dobrý den. Já se jmenuji Aleš Vlk, jsem z portálu vědavýzkum.cz a připadla mi tato obrovská čest vlastně dnešní debatu moderovat. Chtěl bych na začátku moc omluvit Martinu Dlabajovou, poslankyni Evropského parlamentu, která bohužel ze zdravotních důvodů s námi dneska být nemůže, ale jak jsem dostal informaci, snad měla by být v pořádku. To, co je vlastně nesmírně důležité si říct hned na začátku, než začneme, tak je, že Evropský parlament přijal nový rámcový program Evropské unie, který předtím prodiskutovala Evropská komise společně se členskými zeměmi a vlastně máme na příští období 21 až 27 v tom balíčku na vědu, výzkum, inovace 95,5 miliard euro. Ten původní rozpočet byl poměrně, nejdřív měl ten parlament představu trošku vyšší, nakonec se diskutovala a skončili jsme tady a určitě Martina Dlabajová, která předpokládám, že nás také sleduje a moc jí zdravíme, tak se na tom podílela, jsme rádi, že jsme se k takovéto vlastně sumě dostali a že nás teda čeká něco, co bychom pro český výzkum vývoj, potažmo pro evropský, mohli využít. A já se jenom zeptám účastníků postupně, samozřejmě mluvíme o světlejší budoucnosti české vědy, ale předtím zkusme si říct, jak se díváte na tu současnost. Vůbec jak na tom dneska jsme, z vašeho pohledu může to být subjektivní. Paní Evo, jak vy byste se dívala na to, v jakém stavu česká věda v současné době je? No, záleží na tom, z jakého úhlu pohledu se na to díváme. Jako v české vědě, mluvíme tedy o české vědě, myslíme vědu provozovanou v České republice, protože věda je výsostně kosmopolitní záležitost a i u nás pracují lidé ze zahraničí. Tak zkrátka věda, která je provozovaná v institucích v České republice i třeba v mezinárodní spolupráci, má pár oborů, které jsou opravdu jsou mezi nimi týmy, které jsou nepochybně srovnatelné se světovou špičkou, ať už jsou to některé oblasti třeba matematiky, fyziky, astronomie, chemie, molekulární biologie se velmi intenzivně dare dopředu. A z těch humanitních věd například archeologie nebo dějiny umění, což je něco, co u nás má dlouholetou tradici, a z těch věd sociálních některé oblasti ekonomie a možná by se samozřejmě dalo pokračovat dál. Já bych řekla, že tyhle obory jsou možná v některých aspektech věci dobré navzdory tomu, jak finanční situace české vědy vypadá. Ono nemůžete dlouhodobě dělat dobrou vědu a už vůbec ne tu experimentální bez dostatečné finanční podpory. Protože, jak jsem řekla, věda je kosmopolitní a my se porovnáváme s výsledky s těmi nejlepšími světovými institucemi a o pracovníky soutěžíme v rámci celého světa, to znamená i vlastně za třeba podmínek, které jsou v mnohem rozvinutějších, vědecky rozvinutějších a ekonomicky silnějších zemích. Takže navzdory tady těm všem aspektům asi ta naše, řekněme, kreativita přeci jenom dovede zajistit to, že jsou věci, které mají velmi dobrou úroveň. Já si obecně nemyslím,
že u nás do vědy jde v té absolutní částce málo peněz, ale myslím si, že v mnoha ohledech jsou ty peníze nešťastným způsobem rozdělované. A to, co vidím jako největší brzdu rozvoje vědy u nás, je to, že u nás je naprosto excesivní grantové financování. Nic proti grantům, jako granty mají být ale třešničkou na dortu pro ty nejlepší, a nemá to být tak, že i instituce, které jsou kvalitní a dělají kvalitní vědu, tak bez grantů prostě nemohou žít, kdy jim ty institucionální peníze stačí v podstatě jenom na ten, čemu já jako biochemik říkám, bazální metabolismus. A to si myslím, že je špatně. Ale já nechci mluvit sama dlouho, takže předávám slovo kolegům. Děkuji mockrát za tu úvodní slovo, určitě. V kostce jsme si řekli, jak se na to díváte i ze vztahem k financování účelové versus institucionální, což je zase na další konference, téměř bych řekl na týdenní, nikoliv na hodinové. Václave, jak vy se na to díváte třeba i z hlediska vybavení tou infrastrukturou, kde si myslím, že možná za těch posledních 10 let se podařilo českou vědu, především teda dělanou na, řekněme, českých výzkumných organizacích, někam posunout z hlediska přístrojového vybavení třeba například? No, určitě je to tak, co i říkala Eva, že ta situace aspoň v většině oborů je relativně dobrá, bych řekl. Já myslím, že stále stoupáme, a když to srovnáme s tím, jak to bylo někdy před 20 nebo 25 lety, tak to je úplně nesrovnatelné. Skutečně to jsme tenkrát opravdu zaostávali a dneska je to tak, že je u nás hodně týmů, které se mohou prostě měřit jako rovný s rovným s velmi dobrými nějakými týmy z západoevropských zemí. Já bych docela rád zdůraznil, že ať už posuzujeme úroveň naší vědy podle jakýchkoliv měřítek scientometrických a nějakých prostě peer review a tak dále, tak bych řekl, že je úplně jasná korelace mezi tím, jaký je, řekněme, jaká je hodnota HDP na hlavu v různých státech a úrovní prostě jakkoliv měřenou té vědy. Takže já si myslím, že je to tak, a že zrovna tak, jako my jsme někde na nějakém někdy pod průměrem Evropské unie v HDP, těsně pod průměrem, tak je to asi podobně i v té vědě. Zaplať pánbůh, že je to tak. Já vůbec si nestěžuju, zaplať pánbůh, že to není horší. A myslím si, že je velice nadějné právě to, že třeba lidé, kteří jsou mladí, kteří přišli z dlouhých postdoktorálních pobytů a vracejí se sem na česká pracoviště, anebo i cizinci, kteří sem přicházejí a jich vlastně čím dál tím víc, takže jsou dobří a že je to fajn. A velice jsem ocenil to, co Eva říkala o tom, že je u nás prostě excesivní část toho výzkumu financována z grantů a vůbec jako z nějakých soutěží z účelového financování. To je opravdu velký problém. A je třeba říct, že právě ty evropské peníze k tomu přispívají, protože to je taky tak, že jsou to vlastně soutěže, kde prostě lidé soutěží. A je to takové až marnotratné v tom, jak spousta týmů věnuje spoustu času na to, aby napsala nějaký projekt a potom jenom malá část vyhraje. A ten čas, který je prostě spotřebovaný a je někdy opravdu enormní, zvláště když se jedná o nějaké ty velké granty, jako bylo z operačních programů a tak. No a potom 2/3 nejméně, spíš víc, to spadne pod stůl a není z toho vůbec nic. Já bych se přimlouval možná za nějakou změnu systému v tomhle tom, aby se třeba i z těch evropských peněz přispívalo na to institucionální financování nějakým způsobem. Nemám to vymyšlené, ale myslím si, že to je velký problém. Určitě, Václave, děkuji. Já jsem zapomněl zdůraznit, že nejenom, že jsme tady aspoň trošku genderově vyrovnáni, přestože Martina nám chybí, bylo by to fajn, tak i regionálně jsme přece jenom, nejsme jenom z té Prahy, ale máme tady jak zástupce z Brna, tak samozřejmě i do Plzeňského kraje, takže zdravím Libora, vám se povedlo něco, co si myslím, že je taky úctíhodné, prostě vytvořit organizaci soukromoprávního charakteru zaměřenou především na regionální rozvoj, aplikovaný výzkum. Jak ty hodnotíš obecně stav české vědy i třeba z pozice prezidenta Asociace výzkumných organizací? Tak já v první řadě se necítím povolán k hodnocení české vědy. Já bych pořád se stoupil trochu níž a hodnotil bych systém výzkumu, vývoje a inovací, který tady podporujeme ze všech možných jak evropských, tak národních peněz. A souhlasil bych s panem profesorem Hořejším i s paní Zažímalovou, že ten český výzkum a vývoj na tom z hlediska porovnání mezinárodního vůbec není špatně. Já jsem s hrůzou předčasem zjistil, že už mám víc než 30 let
v té oblasti aplikovaného výzkumu a vývoje, kde jsem začínal vlastně od obyčejného výzkumníka a materiálového experta až tedy po dneska funkci prezidenta a předsedy představenstva jedné z výzkumných organizací. A můžu říct, že pro mě osobně třeba je největší pochvalou, když mi ředitel jedné velké nadnárodní německé firmy řekne, že jim dáváme lepší výsledky než jejich Fraunhofer Institut. A Fraunhofer Institut je pro mě prostě světová špička v oblasti aplikovaného výzkumu. A jestliže naše výzkumné organizace dneska jsou schopny konkurovat na německém trhu Fraunhofer Institutům, tak to je prostě značka kvality, která je naprosto srovnatelná. Odhlídnu od toho, když ty si před začátkem streamu špičkoval ohledně hodnocení výzkumu a podobně. Tohle to je to nejlepší ocenění a hodnocení kvality českého výzkumu, které vůbec může být. Děkuju moc krát. Pojďme z Plzně do Brna, jenom řeknu, že Pavel Tomančák vlastně není to nedávno, co nastoupil na pozici ředitele celého konzorcia SEJTEC, má velké mezinárodní zkušenosti. Nevím, jestli jste se, Pavle, jako stačil rozkoukat, ale určitě jste v Německu a v těch vašich štacích pozoroval, jak na tom český systém výzkumu, vývoje, inovací, potažmo věda v Česku je. Jak byste to hodnotil z toho pohledu, z toho mezinárodního pohledu zvenku? Tak já zůstanu u SEJTECu a pokusím se do toho vnést nějaké data. My jsme jako SEJTEC součástí mezinárodní struktury, které se říká EU-LIFE, která v podstatě združuje, řekněme, jako Evropskou ligu evropské vědy. Není to teda Liga mistrů, ale jsou to opravdu špičkové i instituce a tam se každý rok dělá analýza publikačních výstupů a ukázalo se, že SEJTEC patří teda do dolní poloviny nebo až třetiny v rámci, ve smyslu toho, kolik peněz na vědu připadá na jednu skupinu. A když se podíváme na počty publikací, tak jsme na třetím místě v tomhle docela jako silném společenství. A když tyhle dvě čísla dáme dohromady, tak dojdeme k tomu, že ty naše publikace jsou nejefektivnější. To znamená za málo peněz hodně vědy nebo muziky, že? A což je skvělé, ale když se potom podíváme na kvalitu těch publikací, která se těžko měří, ale řekněme přes impact factor máme nějaký proxy measure, tak tam samozřejmě se SEJTEC dostává zase do spodních pater tady toho žebříčku. No a teďka je otázka prostě, čí to je. A já si myslím, že jednoznačně jako souvisí to trošku s hodnocením vědy s tím, že jako všichni jsou tlačení do kvantity a ne už tak do kvality. Ale jako o tom se nechceme bavit, takže spíše bych se tě opakoval to, co řekli moji předřečníci, že jako základním problémem je, že u nás nedostatečné institucionální financování. Já mám zkušenosti z Max Plancku, tam se institucionální financování pohybuje mezi 70% a 80%, což na SEJTECu se pohybujeme spíše někde mezi 20% až 30%, což je obrovský rozdíl. A ten zbytek jsou ty účelové granty, které pokud odhledneme od ERC a zůstaneme prostě na Horizon Europe, tak to jsou v podstatě kontrakty na research, na výzkum, který je naplánovaný nebo aspoň naplánovatelný. Takže tam je jako nějaká, řekněme, tam je prostor pro kreativní výzkum poměrně malý. Takže v tom smyslu jako máme se bavit o tom, jaký impact budou evropské peníze mít na rozvoj české vědy. Myslím si, že v tomhle směru asi nedostatečný. Tady je opravdu chtělo, aby se zvedlo institucionální financování a aby jsme byli úspěšnější v získávání těch peněz, které jsou flexibilní, což znamená ERC granty a podobné. Děkuju moc krát za to, vy jste krásně najel už na tu evropskou linku. Já jenom chci na začátek říct, často se v České republice bavíme o evropských penězích, ale my vlastně někdy slučujeme ty dva balíčky, které v tom jsou. Jedny evropské peníze bezesporu jsou ty, které jsou v rámcových programech, čili to jsou právě ty ERC granty nebo to Marie Curie a tak dále. Jsou to věci, které jsou přímo z Evropské komise, kde vlastně ve své podstatě taky soutěžíme, nebo popřípadě se spojujeme s partnery na evropské úrovni a žádáme si. A druhá věc, které taky označujeme za evropské peníze, jsou strukturální fondy.
Obojí dvojí měli význam pro, myslím si, že pro český výzkum a vývoj, pro českou vědu. Jak vy se díváte vůbec na význam těchto evropských peněz, když dáme teď fond obnovy jako nejnovější, nejaktuálnější věc trošku stranou? Myslíte si, že opravdu ta role těch evropských peněz byla zásadní v České republice? Protože musíme si přece jenom říci, že ta podpora ze strany národních států zůstává ve všech zemích Evropské unie víceméně stejně ta majoritní. Většina výzkumu je financována z národního financování a vlastně v podstatě často evropské peníze, mezinárodní zdroje jsou jenom doplňkové. Ale jak významné byly vůbec pro českou vědu? Evo, jestli můžete začít. No, já si myslím, že v těch, řekněme, 90. letech na začátku tohoto tisíciletí, a už to zmínil Václav Hořejší, jsme měli možnost se za v uvozovkách evropské peníze velmi dobře vybavit, pokud jde o přístroje, třeba i pro nějaké doplňkové stavby, pro, řekněme, rekonstrukci nějakých výzkumných facilit, jak se nehezky nečesky říká. A to si myslím, že nepochybně pomohlo hodně. Na druhou stranu já jsem vůči tomuhle trošičku kritická, protože za prvé ty evropské peníze jsou peníze, které jednotlivé státy vkládají do toho společného košíčku a pak se o ně soutěží a nějakým způsobem se rozdělují. A to je jedna věc, tak to je potřeba si uvědomit, ale zaplať pambu za ně. A druhá věc je, že vlastně vždycky je tam nějaký státní orgán, který vlastně rozdělování těch peněz, grantových peněz ve své podstatě administruje. A u nás to většinou je ministerstvo školství, ne vždycky, ale pro tu vědu a výzkum je to ministerstvo školství. A to, co samo o sobě dá Evropská komise, respektive ten příslušný program, jako bych řekla podmínky, které se musí naplnit a musíte podle toho napsat tu žádost o grant a pak plnit různé monitorovací indikátory, jsou sami o sobě administrativní zátěží a naše ministerstvo školství je ještě velmi kreativně rozvinuté. Takže z toho vzniká něco, s čím si normální vědecký pracovník v podstatě neporadí s tou administrativou. Takže důsledkem toho je, že vlastně, a sama s tím mám nakonec s evropskými projekty zkušenost také, aby vůbec bylo možné uadministrovat větší evropský projekt, tak se na to de facto musíte najmout administrativní sílu nebo nějakého projektového manažera, který je velmi užitečný, ale de facto, když to vezmete v sumě za ty všechny projekty, tak ubírá velké množství peněz, které jsou primárně určené na vědu. Tak ta administrativa, ještě tedy rozvedená některými státními orgány, si myslím, že je velká brzda a že by ty peníze, které tedy přišly z Evropy za těch, řekněme, posledních 30 svobodných let, by se daly ještě využít mnohem efektivněji, kdyby tam nebyl tenhle ten administrativní šílený tíživý balík, nebo spíš bych řekla koule na noze. Takže to si myslím, že je velký problém. Co je samozřejmě velká výzva, velmi, velmi dobrá, z mého pohledu velmi dobrá věc, to je ta část těch rámcových programů nebo těch horizonů v posledních obdobích, je to, že tam opravdu čím dál tím větší prestiž si získává Evropská výzkumná rada, tedy ERC, a naši lidé jsou stále jako sice pokrůčcích, ještě stále málo, ale přece schopni o ty ERC granty nejenom žádat, ale taky je dostávat. A to je strašně dobře a máme u nás několik institucí, kde opravdu ty ERC granty jsou. Jednu zmínil Pavel Tomančák, to je CEJTEC samozřejmě, ale jsou to i Ústavy akademie věd a jsou to i jiné univerzity, nejenom tedy Masarykova, kde ty ERC granty jsou. A ono je tam trošičku efekt na takové té sněhové koule, protože když už to nějaký, řekněme, člověk ze stejného národa nebo stejné oblasti získá, tak prorazí tu bariéru myšlení a další lidé mají pak větší odvahu, můžou se učit z těch zkušeností a podobně. Takže to bylo asi tak moje poznámky teď, co mě napadá těm evropským penězům. Děkuju. Bezvadný, děkuju, Václave. Vy, jak se na to díváte, na přínos evropských obecně prostředků pro systém výzkumu, vývoje, inovací v České republice? No, jedna věc je to, co jde přímo, třeba Eva tady správně říkala o tom ERC, je hrozně velká škoda, mnoho vědců to zdůrazňovalo, zvláště my, kteří jsme třeba sloužili v nějakých těch vyhodnocovacích orgánech v Bruselu pro ERC, tak jsme vždycky říkali, že by z toho celkového balíku mělo na to ERC daleko víc, než kolik jde. Teď jde asi tak třetina, myslím, a pořád
víc než polovina jde do té části, která většinou dává dohromady nebo financuje taková ta konzorcia, která jsou z pohledu mnoha lidí a mého pohledu taky jsou taková někdy artificiální a ty úředníci to mají hrozně rádi, že jsou takové ty spolupráce a tak, ale neuvědomí si, že jsou někdy ty spolupráce takové jenom vynucené kvůli tomu, abychom dostali ty peníze, pak se o ně rozdělili, pak zase napsali, jak jsme hrozně spolupracovali. A daleko lepší, přímější a poctivější je to přes to ERC. To jsou normální granty, tam, kde je prostě nějaká spolupráce, tak to je ze zdola. Ti lidé se předem domluví, že to opravdu potřebují a tak. Takže to je jeden takový problém. Potom další ty peníze evropské jsou ty, které jsou z těch operačních programů a já bych vlastně hrozně pochválil ten operační program výzkum a vývoj pro inovace, protože já jsem měl na starosti jeden z těch velkých projektů BioCEF a tak jsem si to teda jako všechno užil, jako i takové ty komplikace s tím ministerstvem školstvím, které tady byly zmíněny a tak, ale nakonec to opravdu bylo ty, zvlášť teda ty velké projekty, těch 6 velkých projektů. To myslím, že opravdu pohnulo docela jako českou vědou, takže já vždycky, když teď tam zajedu do toho BioCEFu, tak mám velkou radost, že se to povedlo a že to je tam opravdu, že to tam ten cvrkot prostě vědecký a je tam spousta nových míst pro mladé lidi, takže tohle to musím pochválit přes všechny ty komplikace. A my jsme mnohokrát říkali prostě i na té nejvyšší úrovni v Bruselu jsme se snažili říkat, no vždy tady existuje výborný příklad toho, jak se to dá dělat. To jsou všelijaké ty soukromé nadace, jako Havarius Medical Institute, nebo Wellcome Trust, kde jsme taky mnozí z nás jsme měli ty granty, nebo jsme sloužili v těch vyhodnocovacích orgánech, v těch komisích a v těch panelech. A tam je to všechno daleko jednodušší, tam ta byrokracie je nesrovnatelně menší. No a tam prostě nám řekli, no to si nedá nic dělat v tom Bruselu, prostě ta kultura je takováhle, jsou to veřejné peníze, to jinak nejde. Já tomu nevěřím, že to tak nejde, ale opravdu si nedělám iluze, že by se s tím dalo hnout. Nedá. Děkuju moc krát. Libore, vám se, myslím, podařilo udělat to vlastně taky, nebýt asi evropských peněz, tak byste nebyli na té úrovni, na které jste teď, tak by se vám na zelené louce prostě nepodařilo vytvořit konkurenceschopný výzkumný institut zaměřený na aplikovaný výzkum, jestli se nemýlím. Přeze všechno, co to tady bylo zmíněno. Ano, jak já říkám, děláme na svým a není nad to, když práce je navíc ještě koníček. Tak potom, když to nese výsledky, tak je to ještě hodně lepší. Ale já chci říct něco podobného, co říkal pan profesor Hořejší. Rozdělil bych to na 2 až 3 oblasti. První oblast je samozřejmě strukturální fondy. Myslím si, že strukturální fondy tady v České republice výzkum a vývoj ohromně nakoply. Protože ten investiční balík peněz, který jsem z Bruselu přišel, tak pomohl výrazně zlepšit infrastrukturu výzkumu a vývoje, nakoupit nové přístroje, postavit moderní budovy, zmodernizovat všechny provozy, v neposlední řadě sem přilákat i výzkumníky ze zahraničí, který tady taky zavedli trošku jinou kulturu. Je nějaká vzájemná výměna s těmi zahraničními pracovišti. A prostě přišlo sem i to evropské srovnání a i takové naznačení cesty, kudy by se ten český výzkum měl ubírat, mohl ubírat. A ti, co to využili, tak jsou dneska na úplně jiném levelu, než ti, co vlastně pořád přemýšlí, jak by mohli dělat výzkum lépe. To je strukturální fondy, bezesporu velký přínos a myslím si, že budou i velký přínos do budoucna. Trošku bych si možná postesk to, co říkal pan Hořejší taky. Tady se v rámci VAFPI vybudovala celá síť výzkumných pracovišť. Řada z nich funguje velice dobře a přesto v návrhu nového operačního programu je kladen důraz spíš na vytváření nových takzvaných výzkumných infrastruktur. A jsou úplně pomíjeny ty struktury, které se tady v rámci výzkumu a vývoje vytvořily. To si myslím, že je velká chyba. Ale doufám, že se tohle to podaří napravit. Třeba i přes radu vlády, kde pan profesor sedí a kde teda mají konečně posuzovat nastavení operačního programu Jan Amos Komenský z ministerstva školství. Druhá oblast jsou samozřejmě peníze, které přichází rovnou z Bruselu a jsou to tedy prostředky Evropské komise, jako je Horizon, jako je výzkumný fond uhlí a ocel a podobně. Já bych trošku využil to, že
Na přelomu roku vyšly údaje statistického úřadu, kde Český statistický úřad se teď v tomhle období zajímal i o to, jak vlastně navazuje český výzkum a vývoj na tu Evropu a jak ji dokáže využívat, a srovnával to s desetiletým obdobím, které je v minulosti. Já tady ukážu jenom takový graf, který možná kolegové špatně uvidí, ale ukážu ho na kameru tak, aby byl vidět dobře. A to je právě využití peněz na vysokých školách a přínos na jednoho akademického a vědeckého pracovníka z programu Horizon 2020 a ze 7. rámcového programu, čili za těch posledních 10 let, kde Comtes vychází ve srovnání tak, že jsme v podstatě na druhém místě mezi vysokými školami, čili my ty evropské peníze opravdu se snažíme využívat a snažíme se soutěžit přímo ty bruselské peníze. Ve srovnání s ústavy Akademie věd už takové hvězdy nejsme, ale mezi těmi 54 ústavy bychom byli v první desítce. Čili to je to, co můžu říct, že ten, kdo se opravdu snaží do evropských programů zapojit a hledá kontakty v zahraničí, tak si myslím, že je najde. Ale nás dneska v České republice nic nenutí k tomu, abychom se o tyhle ty prostředky tolik ucházeli, protože právě je tady poměrně dost peněz jak z národních prostředků, tak třeba i ze strukturálních fondů, které do Česka přijdou. Je tam samozřejmě nějaká nutná administrativa, ale tu už jsme se za tu dobu, co strukturální fondy existují, nějak naučili. To s Liborem málem předběhl to, co jsem se chtěl zeptat potom dál v další chvíli, já si to musím zapamatovat dát, ale bezesporu říkáš, pro vás jsou důležité, vlastně oba dva ty zdroje byly, na něčem jste vlastně postavili základ infrastruktury, a druhá je věc, která se týká financování vlastního výzkumu a spolupráce, čili doplňkově evropské peníze pro vás jsou velice důležitým zdrojem. Je to tak a určitě jsou součástí celého balíku financování výzkumu a vývoje. Já jenom zase, když tady kolegové říkali, jak je důležité institucionální financování, samozřejmě, já bych velice přivítal, kdyby se institucionální financování nastavilo na určitou úroveň a na té úrovni se drželo. Zase si můžeme vzít třeba příklad z Německa, kde vlastně jak ústavy třeba Fraunhofer institutů nebo jak Max Planck a další, tak mají nastavené nějaké pětileté období, pětiletý kontrakt s vládou, kde je nastavená určitá úroveň financování a poměr mezi tím, co si musí sehnat z projektů, co dostanou od státu a jaký příspěvek třeba jde od firem. Tohle to je samozřejmě různé u ústavů, které se zabývají základním výzkumem, a jiné přísnější podmínky mají třeba Fraunhoferovy ústavy, které se zabývají aplikovaným výzkumem a musí si část peněz sehnat od firem. Já zase mám tady na to krásný graf, který vychází z toho statistického úřadu, a to je, jak je vidět poměr institucionálního a účelového financování. Ten poslední graf je naše financování, kde vidíte, že my na institucionální podpoře jsme v těch posledních 10 letech průměrně dostávali 12%, kdežto ústavy akademie dostávají 44 nebo vysoké školy 33, dostávají třetinu. My si musíme skoro 90% peněz sehnat buď z účelové podpory, a nebo tedy od firem, které si u nás zadávají smluvní výzkum nebo kolaborativní výzkum. Děkuju moc krát. Já mířím teď do Brna za Pavlem. Samozřejmě asi CEJTEC jako konzorcium je opět dalším příkladem. Je jeden z velkých projektů, který byl financován právě z operačního programu Výzkum vývoj pro inovace, tak zmíněného BAFPI, kde si myslím, že opravdu to pomohlo nakopnout a na zelené louce vybudovat něco, co je, bych řekl, infrastrukturně a přístrojově zajímavým způsobem vybaveno. A teď přišel Pavel k tomu, a jak teda on hodnotí to, co se povedlo. On přišel jakoby do nového, kdybych to takhle řekl. Hlavně teda jako neobracíte se na Brno, ale do Drážďan. Já jsem v Drážďanech, takže... Omlouvám se. Jenom tak na okraj, no. Ale já se pokusím stručně, tak jako bez strukturálních fondů by žádný CEJTEC nebyl, takže díky Bruselu za to. Ale jako teďka jsme v situaci, kdy po kroku A musí následovat krok B. Jako ono se ty projekty ze strukturálních
fondů se jako od začátku začaly nazývat jako centra excelence, ale to je samozřejmě nesmysl, protože ta excelence se musí nějakou dobu budovat. Že? A my jsme teďka už vlastně v situaci, kdy už to ani nerozvíjíme, ani neudržujeme. Už v podstatě jsme v situaci, kdy jako udržitelnost je ukončená. Jo? A to si myslím, že opravdu nemůže fungovat. A je to problém, který přichází jednak z Evropské unie, protože Evropská unie je jako hrozně ráda, jak jste říkal, že jsme postavili, nebo že CEJTEK je postavený na zelené louce, tak Evropská unie hrozně ráda dělá tohle, že staví na zelené louce a jako to se nejde dělat, to nejde dělat do nekonečna. Je taky nutné tu kvalitu, která už byla vybudovaná nějakým způsobem rozvíjet. To znamená, že ty nové finanční prostředky by se měly nalívat do těch projektů, které jsou úspěšné. Ano. To se podle mě týká jako nejenom evropských peněz, ale taky peněz, které třeba nepocházejí úplně z Evropské unie, které pocházejí od českého státu. Ty prostředky by se měly rozdělovat tak, aby podporovaly tu kvalitu, která se tady rozvíjí a posouvali ji někam dál, že? Protože když budeme pořád stavět nové a nové projekty, tak jich budeme mít hodně a jako k té excelenci se nikdy nedostaneme. Takže tohle jsem k tomu chtěl jenom říct. Děkuju moc krát. Já možná navážu to, že jsem, omlouvám se, že vás pořád směřu do Brna, je to samozřejmě takhle online, je to zkreslující. Já pořád říkám jednu věc. My jsme vlastně jedna maličká spolková země Německa. Jsme velikosti Bavorská z hlediska hospodářského výkonu, tam ještě trošku zakopáváme, musíme říct. Takže jsme prostě na nějakém ohraničeném prostoru. Myslím si, je velká otázka, kolik ještě může efektivně s využitím existující infrastruktury, dobré infrastruktury, ta Česká republika smysluplně absorbovat z hlediska těch vědních věcí a jak vůbec my můžeme využít příští programovací období. Na co bychom se podle vás měli soustředit? Protože je velkou otázkou, jestli máme stavět nové věci. Já si osobně myslím, že už máme možná nastavěno dost a že bychom měli jít další kvalitativní fázi. Co si myslíte, Evo, o tomhle tomu? Já s tím v zásadě souhlasím. Já myslím, že už to tady i padlo, že je to otázka právě té udržitelnosti, myslím, že to zmiňoval pan Kraus, že vlastně teď je tady nastavěno. Já bych řekla, že pokud jde o ty nové infrastruktury ve smyslu postavení nějakého centra typu CEJTEK, BioCEF, ELI, Beamlines a podobně, že v podstatě Česká republika až na výjimky, na jednu výjimku, o které tady teďka nechci mluvit, je vlastně saturovaná. Ale to, co není saturované, je ta a řekněme, perspektiva do budoucnosti, která úzce souvisí s tou udržitelností. A pak je tam další věc, že si myslím, že i ta lidská základna na počet pracovníků ve vědě, že tak, jako bych řekla, zemi naší velikosti sluší, ale já se osobně domnívám, že máme ještě rezervy v kvalitě a hlavně v efektivitě té základny. A teď vůbec nemluvím jako o nějakém rozdělení na akademii věd, vysoké školy nebo třeba rezortní výzkumné ústavy, soukromé výzkumné instituce. Jsou tady obory, které a bohužel nemůžu nezmínit hodnocení, prostě byly poškozené tím hodnocením, protože instituce, které se v nich dominantně profilují, prostě si to hodnocení vyložili jako onen kafemlejnek na peníze se všemi důsledky negativními, které to mělo. My vědu neděláme pro peníze, my vědu děláme pro poznání, pro užitek, pro společnost a pro kvalitu. Takže tady jsou ty dvě věci, které s tím hodnocením už se souvisí, to nejde oddělit. Já někdy tu říkám, že posuzovat instituce by se měly podle toho, jak se hodnotí a jakou mají metodiku hodnocení. A nejsem žádný hodnotitelský blázen. To hodnocení je především zpětná vazba pro vědecké pracovníky, ale jak říkám, už se to s tím souvisí. Takže já si myslím, že ta celková základna a do jisté míry i ta velikost těch finančních prostředků, které jdou do vědy v České republice, je v celku slušná, a dala by se, ale ten potenciál České republiky z důvodu i systémových není plně využit. Tečka.
Já se ještě zeptám jednu věc, kdybychom dali stranou to, že bezesporu můžeme usilovat a chceme usilovat zcela racionálně o to, že se nám navýší podíl institucionální podpory nad účelovou. Co si myslíte, že můžeme udělat a co třeba Akademie věd v současné době dělá tak, aby využila právě možností, které se nám tady skýtají v dalším rámcovém programu? Jestli se nemýlím, tak už jsou nějaké aktivity, které by měly připravovat lidi společně z vysokých škol, z ústavu Akademie věd na to, aby si právě více žádali o ERC granty. To samozřejmě ano, my se snažíme nebo ustavujeme společně tedy ve spolupráci s Univerzitou Karlovou něco, čemu říkáme pracovně expertní skupina. Je to teda, řekněme, ve stádiu zrodu. Já když jsem nastupovala do minulého svého tedy funkčního období jako předsedkyně Akademie věd, tak se mi první rok podařilo získat navýšení limitu na počet zaměstnanců a teď prosím dobře poslouchejte, na čem to závisí. Akademie věd České republiky je takzvanou organizační složkou státu a má limitovaný počet zaměstnanců v kanceláři a zastropované osobní náklady. Mně se podařilo ministerstvo financí přesvědčit, aby nám přidalo 5 míst právě na projektové oddělení a na to, abychom ve spolupráci s univerzitami mohli opravdu dobrým způsobem připravovat vědecké pracovníky a usnadňovat jim tu cestu k těm špičkovým projektům. A není to jenom ERC, můžou to být nějaké třeba americké granty a podobně. No a výsledek byl, že zase 4 roky uplynuly a díky šetření ve státní sféře máme nyní o 7 míst a samozřejmě odpovídající počet osobních nákladů méně. Tak pak jako je těžké dělat nějakou opravdu koncepční práci, takže hledáme nějakou, řekněme, jinou cestu, jak to udělat tak, abychom se vešli do těch legislativních rámců. A to je vlastně trošičku obraz toho, o čem jsem mluvila předtím. Byrokracie, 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 která se odvolává na určitá prostě třeba legislativní pravidla, která ještě ke všemu nejsou daná jednoznačně, dají se interpretovat různě. A zoufalým způsobem to brzdí práci takovou, řekněme, tvůrčí i tu podpůrnou pro vědu. A netýká se to jenom těchto věcí, ta samá legislativní džungle panuje třeba v případě zakládání spin-off a start-up podniků a to zdaleka nejenom na akademii, to se týká samozřejmě opět celé republiky. Takže i ten transfer znalostí a technologie je tím postižený. Takže i to legislativní prostředí zrovna nenahrává tomu, aby ta česká věda v uvozovkách mohla mít tu efektivitu, kterou by podle mého názoru mít mohla. Václav, já vás poprosím, co vy se díváte, jestli my vůbec máme šanci využít těch prostředků, které neříkám, že nám tady leží volně na talíři, to ono to není tak úplně jednoduché, ale bezesporu je tady celkově 95,5 miliard v evropském prostoru, bych řekl i v zajímavých programech. Máte nějaké indicie i na to, že by třeba RVVI jako orgán koordinační, poradní se v tomto nějakým způsobem angažoval, nebo co vy byste poradil? Jak získat co nejvíc, to není to správné, ne. Jak využít prostředku k tomu, aby jsme byli kvalitnější? No já bych teda rozhodně to řekl jako přímo, ano, získat co nejvíc prostředků k tomu, aby se to využilo potom kvalitně, to je další věc, ale to je téměř samozřejmé, že k tomu budou mít nejvíc přístup právě ti lidé, kteří jsou nejlepší, kteří obstojí v té velké konkurenci. No ale ta konkurence třeba na úrovni těch projektů ERC, ta je obrovská. Já jsem leta letoucí tam sloužil tam ve dvou panelech a to je opravdu ti, kteří to dostávají, aspoň teda ty pokročilé granty pro ty dospělé, prostě už zavedené vědce, tak tam to dostávali opravdu naprosté evropské špičky. A od nás lidé byli prostě handicapováni tím, že zásadní komponentou v tom, jestli to dostanete nebo nedostanete, je, jaký máte seznam publikací za celý život, dejme tomu. No a co si budeme povídat, u nás to začalo být relativně dobré, materiálně dobré, někdy tak, já nevím, před 10 lety asi tak, a to ještě zase byla, hned udeřila potom ta ekonomická krize, takže
to ani skoro nešlo, abychom si prostě, ta věda aspoň v tom oboru, ve kterém já se pohybuji, tak je hrozně drahá. Takže bez těch peněz to opravdu nejde. Je pravda, že u nás jsme byli v těchto grantech úspěšnější v těch jiných kategoriích, v těch juniorských a prostě v těch začínajících grantech, kde je ta situace trochu lepší, protože ti mladí lidé opravdu začínají po úspěšných postdoktorálních pobytech a jsou pak už jako víceméně nároveň těm západoevropským svým konkurentům. Takže tam je to lepší a v tom spočívá opravdu ta budoucnost nějaká. Já bych se vrátil trochu možná k té původní otázce, jestli ta naše takovéto složení té infrastruktury a vůbec třeba i kvalitativní poměry toho, jestli jsou dobře zastoupeny ty jednotlivé obory v tom našem výzkumu a ta potřebná přístrojová infrastruktura, budovy a tak dále, jestli to máme. Já bych se taky připojil k tomu, co říkala Eva, že je to v podstatě, asi to odpovídá to té naší velikosti a tomu našemu HDP a tak dále. A Eva tak trošku tady úplně zmínila jednu výjimku a já si myslím, že měla určitě na mysli to, co mám na mysli já taky. A to je, že tady chybí, zvláště v souvislosti s tou současnou situací, něco, čemu by se dalo říct virologický ústav nebo virologické centrum. A to je něco, o čem já vím, že se jako o tom intenzivně jedná a že to dokonce vypadá, že možná nějakým takovým trošku komplikovanějším způsobem, než jak jsme si původně mysleli, že se to bude dát realizovat a já se těším, že se to povede. Dobře, děkuji. Libore, jak vy se připravujete právě na tohleto příští programovací období, kromě toho, že jste aktivní při té tvorbě, ale určitě tu strategii nějakou máte a spíš se určitě budete soustředěvat ne na ty věci, které se týkají úplně těch nejkvalitnějších grantů ERC na základní výzkum, ale určitě zase v těch evropských prostorech mnoho možností ke spolupráci s partnery a tak dále, využít ta partnerství a tak dále. To je věc, na co se budete soustředěvat. Jak říkají naši sportovci, tak určitě. My samozřejmě máme zpracovanou nějakou dlouhodobější strategii, máme zpracované už nějaké výhledy, do jakých oborů, co bychom chtěli rozvíjet. To gro naší práce je pořád jako spolupráce s firmami a to nejsou zdaleka jenom firmy z České republiky. Dneska máme mezi zákazníkama německý, rakouský, švýcarský firmy, pro který standardně děláme, který se na nás dlouhodobě obrací. A my od nich právě získáváme různé poznatky, co by oni chtěli vyvíjet tak, aby byli, jak oni sami říkají, pořád lepší než Číňani, protože když budou dělat sériovou, jednoduchou produkci, tak vždycky zatím Čína bude levnější než tohleto, ale oni chtějí dělat natolik sofistikované věci, jak někteří tvrdí, které se Číňani naučí za 2 roky. Takže my se potřebujeme vybavovat a dělat výzkum v takových oborech, aby byl ve firmách uplatnitelný. Já bych plně souhlasil s tím, co říkala paní předsedkyně i pan Hořejší, že tak, jak byl nastavený tady v minulosti dotační program ze strukturálních fondů, tak se tady vybudovalo spoustu špičkových pracovišť výzkumu. Nemyslím si, že je potřeba budovat další a další pracoviště, ale právě to, co jsem říkal na začátku, v tom novém operačním programu bychom se už měli zabývat tím, že v řadě přístrojů, které byly v tom prvním období pořízeny, tak už končí jejich využitelnost. Protože ty víte, že 10 let ve výzkumu, to je historie. A parametry třeba, já nevím, mikroskopů nebo různých analytických přístrojů, které byly před 10 lety na špičkové úrovni a tenkrát se nakoupily, tak už teď je potřeba je obměňovat a vyměňovat za přístroje, které odpovídají moderním přístrojům dneška. Děkuju. Já se ještě vrátím vlastně teď pominu trošku maličko strukturální fondy, které v současné době, jestli mám dobré zprávy, tak právě jsou v rámci negociace i řešíme s Evropskou komisí, co a jak, že to není úplně jednoduché jednání, ale když se podívám třeba na zaměření toho nového rámcového programu, tak si myslím, že třeba instituci typu vaší, to znamená
spolupráce s aplikační sférou, zaměření na aplikovaný výzkum, jako by toto trošku více nahrávalo a těch zdrojů by tam pro vás mohlo být více, než třeba když je někdo primárně zaměřený jenom na základní výzkum, protože tam ta konkurence bude obrovská. Jestli, tak mě to trošku připadá, protože, jak říkal Václav, že určitě jsou tam určité úřednické mantry a dneska ta spolupráce jaksi mezinárodní, mezioborová, interdisciplinární, propojování veřejné a soukromé sféry, to je něco, co ten Brusel vidí jako určitý základ. Jo? Že tam není úplně ten primární důraz na nejkvalitnější základní vědu bez ničeho, ale je tam hodně to síťování. Se mně zdá. Jak ty to vidíš? No, vidím to podobně. Já, jak jsem říkal, my se dneska zaměřujeme i na to, že prostě spolupracujeme s výzkumnými institucemi po celém světě. Když to vezmu na východ od Singapuru, Japonska, Tajvanu, přes Rusko, Čínu, Rusko, celou Evropu až po Spojené státy na straně druhé, tak tohle to právě podporuje i nový Horizon. Čili my třeba v Horizonu 2020, tak se nám povedlo společně s Fraunhoferem, Švédy, Španěli a Itali získat vlastně projekt na evropský testbed na nějaké ocelové výrobky a ten projekt teďko končí, je poměrně úspěšný a nabízíme už přesto služby všem evropským špičkovým firmám, které by tohleto mohly využívat. A počítáme s tím, že do budoucna pomocí spolupráce s výzkumnými organizacemi a s firmami z Evropy se určitě budeme ucházet o nějaké ty aplikační projekty. Bavíme se tady čistě o Horizonu. Já pořád říkám, že to, co se tady v republice pořád moc nezmiňuje, je třeba výzkumný fond pro uhlí a ocel. To jsou oblasti, které jsou vyjmuty z Horizonu jako podpora a mají zvláštní fond, protože Evropské společenství, Evropská unie původně vzniklo jako společenství uhlí a oceli a už tenkrát se část rozpočtu ukládala do výzkumného fondu a ten výzkumný fond existuje dodnes a ze svých výnosů každoročně financuje nějakou desítku projektů, které jsou zaměřeny na právě tyhle ty oblasti, které jsou v Evropě vyňaté z přímé podpory výzkumu a vývoje. Já můžu říct za sebe, jsme v tom jedni z nejlepších tady v České republice, protože už takovýhle projekt řešíme pátý. A to je vzhledem k tomu, že těch projektů je v Evropě dneska schvalováno třeba 20 ročně, tak to je opravdu hodně velký úspěch. Já jsem tě sliboval, že se přijedu za tebou podívat, ještě jsem tam nebyl, ale chtěl jsem, na jednou rok pauzečka byla, jo? Takže určitě musím tam to zkontrolovat na místě, jak se vám daří. Pavle, chci se zeptat, určitě CEJTEC brněnský je jedno z pracovišť s velkou mezinárodní aspirací bezesporu, s důrazem na kvalitní, třeba i základní výzkum v těch oblastech, oblasti živé přírody. Chci se zeptat, vy určitě máte tu strategii takovou, že se chcete zaměřit právě na doplnění těch domácích zdrojů, kde samozřejmě v rámci vysoké školy to, že jste poslední 3 roky třeba rostli, tak se vám úplně moc nezohlednilo do toho interního financování, takže si na sebe taky musíte vydělat, což je zajímavé. Takže jak pro vás budou důležité ty zdroje evropské příštích 7 let? No tak samozřejmě naše strategie je zvyšovat podíl příjmů z těch mezinárodních zdrojů, protože prostě do značné míry je považujeme za užitečné nejenom z důvodu toho, že se nalijou do vědy nějaké peníze, ale taky se vytváří vazby na ty úspěšné zahraniční instituce, se kterými my chceme spolupracovat. Takže já bych to možná na to odpověděl ve smyslu, jak jsme se bavili teďka předcházející speaker, hodně se mluvilo o aplikovaném výzkumu. Já myslím, že to nemusí být až tak jako radikálně rozdělené, že máme buď aplikovaný, anebo za základní výzkum, tady tyhle dvě oblasti můžou jít pěkně prostě ruku v ruce. Příklad je Brno. Brno je v podstatě světové centrum elektronové mikroskopie, to se úplně neví, ale 35% elektronových mikroskopů, včetně těch nejdražších
přístrojů pro kryoelektronovou mikroskopii, kterou všichni chtějí a všichni nakupujou, tak se vyrábí v Brně. V Brně jsou tři obrovské firmy, jedna z nich je nadnárodní. Tyhle firmy dávají do výzkumu a vývoje, do R&D dávají miliardu ročně, jo, což je skoro třetina toho, co celý Jihomoravský kraj dává do výzkumu a vývoje. Čili tam je, to je prostě světové centrum elektronové mikroskopie a my jako CEJTEC, jako akademická instituce, my tyhle technologie chceme používat. My je potřebujeme proto, aby jsme byli schopni odpovědět naše vědecké otázky. To znamená, že se absolutně nabízí možnost s těma firmama spolupracovat a využít toho, že ty přístroje se v podstatě vyrábí v Brně a můžou taky zůstat doma a pomáhat naší vědě. A my se budeme snažit tady tohle využít v rámci evropského programu Teaming for Excellence, o který já jsem se už několikrát pokoušel a myslím si, že tentokrát opravdu máme tu winning formula, nevím, jak se to řekne česky, že prostě budeme schopni opravdu dát dohromady projekt, který spojí velké instituce, jako je například EMBL, kde se korelační přístupy světelné a elektronové mikroskopie velmi aktivně rozvíjejí s Brnem, s CEJTECem, který se na tuhle oblast také zaměřit. A celé to vlastně povede jednak k novým poznatkům v základním výzkumu, ale taky to bude vytvářet vysloveně pracovní místa pro lidi v tom kraji, aby byli schopni využít toho obrovského potenciálu toho specializovaného průmyslu, který se tam vlastně dostal. Děkuji. Pomalučku se blížíme ke konci, máme posledních 9 minut, takže zkusíme takový asi poslední kolečko těch otázek. Představme si tedy, že máme schválený rozpočet na evropské miliardy navíc, kde jsou relativně rozdány ty karty. Jo. Samozřejmě, jak zmiňoval Václav, tak je tam velký důraz na malé střední podniky, na inovace, Evropský technologický institut. Do těchto oblastí dá asi 70%, do zbytka dá 30%. To asi už nezměníme, s tím nic neuděláme. A dejme tomu, do toho nám paralelně půjdou nějaké věci ze strukturálních fondů. Otázka je ta koordinace mezi tím, aby jsme to nějak zvládli, na sebe napasovali, což je velká výzva pro Českou republiku. A předpokládejme tedy, že máme zájem, abychom se o tyto evropské peníze ucházeli a byli úspěšní. Jo, předpokládejme, že to nejsou peníze pro peníze, ale opravdu nám pomohou. Když žádáme a získáme, tak to opravdu získají kvalitní projekty. A že by také bylo fajn, když do té Evropy něco dáváme, jako členské státy, tak, že bychom si aspoň něco vzali naspátek, protože zatím nejsme těmi jaksi nejúspěšnějšími čerpači právě těch evropských peněz. To, co zmínil Libor, to už je velká mantra tady, která se opakuje, to znamená, že mnoho těch institucí na různých úrovních nemá zájem, protože ve své podstatě je spokojenost tím, co má. Ono jim vystačí být v českém rybníčku a mít na svoji bazální činnost a ty ambice, aspirace nejsou evropské a světové. Většina těch výzkumných pracovníků a výzkumných pracovišť nemá přece světové aspirace. Zaplať pánbůh, že nějaké máme. Že máme aspoň nějaké ústavy akademie věd, nějaké fakulty, které chtějí prorazit nad úroveň České republiky, chtějí být evropské. Co vy byste poradili a co vlastně na své instituci děláte pro to, abychom opravdu, něco už se zmínili, abychom se na to připravili a byli úspěšnější k využití těch prostředků, které tady jsou. Paní Evo. Tak. Já bych řekla, že vlastně ty instituce, které ty aspirace, o kterých mluvíte, mají, tak ty už na tom pracují. Jako jsou to opravdu instituce, které už v minulosti prokázaly opakovaně, že prostě jsou schopny třeba někteří jejich lidé získat TRC granty, anebo mají nějaké velké mezinárodní projekty. Tady to je ta, řekněme, stránka čistě vědecká. V čem si myslím, že konkrétně, pokud budu mluvit za Akademii věd, máme rezervy,
to je právě ta spolupráce s malými a středními podniky. I když i ta se rozvíjí. A tady na téhle oblasti mě osobně vadí jedna věc a ta se týká jak tedy těch akademických pracovníků a myslím si, že to je podobné na vysokých školách i teda těch malých a velkých středních, malých a středních firem. A to je to, že právě, a zmínil to Pavel Tomančák, se velmi jako striktně dělá hranice mezi jakýmsi základním a jakýmsi aplikovaným výzkumem. Ale ta hranice je virtuální, ta prostě tam ta hranice není nikde vymezená přesně. A naopak nejúspěšnější projekty jsou ty, které začínají od toho úplně základního výzkumu. Já říkám, že když chci sklízet jablka, tak nejdřív musím zasadit strom, pak se o něj musím pečlivě starat, musím vědět, jak se o něj starat a pak teprve můžu sklízet jablka. Tak jako tohleto propojení a to, že vlastně věda je jedno kontinuum a pokud jako má někdo štěstí, schopnosti a hlídá se to, dává na to pozor, tak to může i relativně brzy a tím míním roky nejméně skončit v těch aplikacích. Nakonec máme tady zářný příklad pana profesora Holého a to byl zrovna obor farmaceutický průmysl, kde ta, řekněme, ten konkurenční boj a ty praktiky jsou teda nesmírně tvrdé, ne-li nejtvrdší z těch průmyslových oblastí. Takže jde to, umíme to i my. Je pravda, že lidé prostě si žijou v těch svých krabičkách, ale já mám pocit, že se to trošičku mění. A my třeba jsme se rozhodli, teďka vlastně byla zvolená nová akademická rada, pokud mám mluvit za Akademii věd, a shodli jsme se všichni, celý všech těch 17 lidí, že opravdu jednou z největších priorit bude transfer znalostí a technologií. Chceme proto udělat všechno možné, naopak naše ústavy povzbuzujeme, už to nese první ovoce, protože si opravdu začínají klást otázku, ano, teď jsme tady vymysleli, jak tuhle tu reakci provedeme, no a už jim jako přijde na mysl i ta druhá část otázky, a k čemu se to dá využít. A začínají vyjednávat s firmami, už jako vlastně jsou až tak i naivní v tom jednání s těmi firmami. Takže to je z té naší strany. Samozřejmě pohled firem je jiný, ale je potřeba pořád opakovat, že výzkum je jenom jeden. Začíná to někde u začátku a končí to u toho, co se bezprostředně třeba využije v praxi. A já někdy, nebo velmi ráda cituji vlastně, myslím, že to byl Nicolas Sarkozy překvapivě, který řekl, že inovací svíčky se žárovka nezíská. A to je přesně ono. Pokud chci přijít s nějakým průlomem, tak musím začít úplně od začátku v tom Blue Sky Research a pak to teda možná dovedu k nějakému konci. A já si myslím, že pro nás jako pro celou republiku by měl být apel. Mějte oči otevřené a opravdu pro vědecké pracovníky nemyslete si, že slovo aplikace je slovo nezdvořilé nebo nevhodné a proti pro firmy. Nemyslete si, že lidé, kteří se zabývají něčím, co vy považujete za základní výzkum, jsou darmožrouti. Tak to je asi všechno. Děkuji moc krát. Já jsem si vzpomněl, když jste to říkala, na Martina Fuska právě z Ústavu organické chemie a biochemie, který vždycky říká, já to nerozděluji, základní aplikovaný pro mě je dobrý výzkum a špatný výzkum. Já jsem říkal, Martine, já to chápu, ale musíš to podle toho Fraska ty manuálu ještě vykázat v těch statistikách. Je to kvůli statistikům, ne kvůli tomu, aby my jsme se o to pohádali. Takže to nesmíme zapomenout, že má něco taky formální pravidla. Václave, s jakými radami přijdete na příští RVVI, respektive na zítřejší, jestli se nemýlím, abychom byli jako Česká republika úspěšnější v čerpání nového rámcového programu? Tak já si nemyslím, že zítra budu radit Radě pro výzkum a vývoj, jak máme čerpat a dělat nějakého tam mudrce. To opravdu ne, ale já bych spíš řekl, že pokud by se vrátil k té původní otázce, jak to udělat, aby, nebo jestli se budeme ucházet o tyhle ty evropské peníze a jaká bude strategie na to a tak, no tak já si myslím, že lidé se prostě chovají racionálně, že vědí, jako do čeho jdou, jestli mají na to šanci, jestli třeba organizovat takové nějaké konzorcium mezinárodní, to je strašná práce, do toho se tady málo kdo asi pustí, zvláště třeba v situaci, kdy si řekne, no já nakonec ty peníze na to, co chci dělat, získám z lokálních zdrojů a tohle to mi za to nestojí. Takže jedna taková docela dobrá cesta je, a myslím si, že to se využívá, a konkrétně vím zrovna z naší skupiny teď velice recentně, že když někdo v zahraničí něco takového organizuje a osloví nás, jestli bychom se chtěli účastnit, tak to s radostí přijmeme. Děkuju, takže být otevřený těm výzvám, které ze zahraničí budou přicházet. Libore, jak byste na tom, co bys
poradil, máme ještě prostě prostor k tomu, abychom začali nějakou národní strategii. Co si myslíš, že by bylo vhodné udělat? Národní strategii. Já bych se vrátil k tomu, že paní profesorka to tady řekla celkem pregnantně a shrnula celou tu oblast tak, že doplnil bych dvě věci. Ty jsi řekl předtím v té původní otázce krásné slovní spojení, že to jsou evropské peníze navíc. My v první řadě tady musíme mít českou strategii, co vlastně chceme podporovat a co by mělo být v České republice k dispozici za infrastrukturu na výzkum a vývoj od základního až po ten poslední aplikační výzkumný ústav. Protože tohle to pořád nemáme a pořád se tady občas stavíme do takové pozice, jako jestli jsou lepší vysoké školy nebo akademie věd nebo rezortní výzkumné ústavy. Každý je dobrý na něco. A my musíme vytvořit fungující systém, kde budou fungovat všechny tyhle ty instituce. A ty evropské peníze jsou jenom ta třešnička na dortu, která nám pomůže k tomu, aby celý tenhle ten systém mnohem líp fungoval. Nedají se evropskýma penězma suplovat peníze naše národní. To, co se v poslední době třeba v řadě případů dělo. Děkuju, Libor. Lepší bych to neschrnul. Poprosím Pavla Tomančáka o jeho závěrečný náhled na tuto problematiku. Vypadá to, že budu mít poslední slovo, takže já bych jenom se vrátil k tomu, jak jste začal tohle kolečko, že jste zmínil, že prostě spousta vědců v České republice nemá ambici být nejlepší na světě. Tak já si myslím, že to se musí změnit, že prostě tu ambici v sobě musí někdo, vlastně všichni v sobě musí najít někde v nějaké oblasti, protože bez toho se věda dělat nedá. To je vše. Musíme zvyšovat naše sebevědomí od těch nejmladších od začátku. Musíme mít ambici být v něčem nejlepší. Nemusí to být třeba zrovna ta nejzajímavější věc v současné vědě, kde se o to snaží třeba spousta dalších lidí ve světě, ale najít si prostě tu oblast, ve které chceme být nejlepší. To je jako ve sportu, kdybyste chtěl prostě nastoupit a s tím, že se budete spokojeni s tím, že skončíte na čtvrtém místě. Jo, to si myslím, že jako vědci by neměli mít takovýhle attitud, takovýhle postoj a měli by se snažit vyhrát. Máte pravdu, Pavle, děkuju moc krát za to shrnutí. Já se přiznám, moje sportovní kariéra je dávno za mnou a já už bohužel dneska vstupuju do závodu s tím, abych doběhl, jo? Takže nejsem ten správně motivovaný, musím říct, pro mě je vítězství už jenom účast. Takže takhle ve vědě ne, my musíme opravdu usilovat. To je vítězství nad sebou samým. Ano. Jo? Ano. Takže tak se na to radilo. Děkuju moc krát. Já myslím, dneska jsme zvítězili nad dokonce jsme si říkali, že se nemusíme pohádat, ani jsme si nepohádali. Některé zajímavé myšlenky tady určitě zešly z toho. Možná, že bychom z toho mohli napsat nějaký kratičký článeček na vědavýzkum.cz, doplnit si, co tady zajímavého padlo. Já bych chtěl poděkovat vám všem za účast tady v tom našem hodinovém pořadu. Moc jsme ani nepřetáhli, což je dobré. Děkujeme samozřejmě tady našemu hostu Institutu pro politiku a společnost za to, že jsme měli možnost o tom diskutovat. Děkuju všem, co se dívali, popřípadě se budou ze záznamu dívat a já vám přeju mnoho úspěchů a doufujeme, že nejenom teda ve vědě, ale i v osobním životě, aby jsme měli ty dostatečné ambice a někam to dotáhli. Takže já vám všem děkuju moc krát, mějte se a naschledanou. Naschledanou.